nohy. Ne, počkej. Pojď sem, Míťo. Pojď sem. Stoupni si. Pojď na. Takhle. A uděláš tak a pokrčíš. Hele, pojď. Na 2. A ne dopředu. Dolů. Raz. Dva. Bokem. Co děláš? Udělej takhle dolů. No, a tam co uděláš? Jako ruce. No, jenom takhle. A do toho jdeš dolů, zaběž ruce. Jo? A pak se jenom na špičkách si přitočíš nohy, vyměníš si. Víš co? A pak to máš. Ale jdeš, takhle. A jdeš. Raz, 2, 3. Kde je ten velký? Já mu už trefím, ale. Vždycky jenom takhle ty nohy. Máme výden a dělat ty šapy. No. A dolů. A ruce k sobě. Počkej tam, že? Co děláš? Ukoreguj si to, nejdřív je jenom. Raz, 2, přetoč. Please, mama, bonjour. Dolů, přetočit, dolů. Ale špičky máte Prosím tě. Ne, jak stojíš? Takhle stojíš.